Ahoj děti, jsme na straně 25, nadepsané B14 a pokračujeme druhým cvičením, kde si nejdříve přečteme zadání, prosím. Spoj čáru s jejím názvem. Takže máme tady rozlišovat čáru lomenou, čára lomena, čára křivá, čára přímá. No, kdybych to dělal jednou barvou, tak si myslím, že v tom budu mít guláš. Já to zkusím rozlišit barevně, tak začnu červenou. Čára lomená podle pravítka a někde se lomí. Takže tohle, Toto je čára lomená a je tady ještě nějaká, jo, tady ta klikatina. To je lomená čára, tak, takhle na ní ukážu. Vemu si jinou pastelku a teďka budu hledat kra, eh, čáry křivé. No, ty jsou podle ruky. Tahle ta, tady ta a ještě tady ta. Tak, a ještě si vezmu zelenou, čára přímá, jedna rovná čára podle pravítka tady a ještě tady. No, barevně je to trošku odlišené, jsem zvědavý na řešení. Trošku si ho zmenším, mají to tady taky barevně. Tak, a teďka to. Jo, takže budeme očkrtávat, jestli to máme dobře. Čára lomená, tahleta, ano, a ještě tahleta. Tak to máme správně. Čára křivá, tahle, tahle a tahle. Barvičky mají jinak, no ale něco jsem měl. A čára přímá, jo, tady ta a tady ta, bezva, tady ta a tady ta. Fajn, takže já jsem to udělal správně, no a co vy? Dáte se do toho, já si myslím, že také a že to bezvadně zvládnete úplně sami.